Dobrý den, ahoj všem. Já jsem tady dneska, abych vyspovídala o mém oblíbeném online kurzu Alchymie ženy, Veroniku Vikusovou, kterou znám už nějaký pátek, se vlastně známe online, ale víc a víc ji vlastně beru v potaz ve spojení právě s kurzem Alchymie ženy, který mi přijde, že Verču nějakým zvláštním způsobem úplně rozzářil a Veru od té doby tvoří a šíří a sdílí a ptá se a je to prostě tvořivá a viditelná kreativní bytost. Tak jsem si říkala, že ji požádám o to, jestli by neodpověděla na pár mých dotěrných i nedotěrných otázek a pozdílela svou zkušenost zejména s tím online kurzem Alchymie ženy. Ahoj Veru, vítám a děkuju, že jsi souhlasila a že jsme tady dneska spolu, že si můžeme takhle online pokecat bez roušky v té dnešní době. A prosím tě, ještě se nám teda představ. Tak ahoj, moc zdravím, Marti, já moc děkuji za pozvání a zdravím vás všichni, které koukáte. Já se jmenuji Verča Vikusová, jsem z Prahy, jsem manželka, maminka dvouletého prcka a cítím se být teď taková průvodkyně plodností a průvodkyně světem ženství a inspiruji svým příběhem zejména ženy, které touží po miminku, ale nejen ty, protože já jsem měla v životě takové nesmírné štěstí, že se mi děje spousta věcí, spousta takových zážitků a já si tím procházím a zjistila jsem, že to sdílení je nesmírně léčivé. To jsem zjistila teda hlavně díky alchymii, jak jsi to krásně popsala a uvedla. A já jsem si zažila například odchod táty od naší rodiny, kdy jsem se pak postavila do jeho role, do role partnerky pro moji mámu a do role táty pro moje dvě mladší ségry. A v podstatě mě to dohnalo až na nějakou hranici vyčerpání. Potom jsem i s tátou přerušila na několik let kontakt, což mě nesmírně zraňovalo, protože jsem ho opravdu nenáviděla. A prošla jsem si potom takovým procesem odpuštění, kdy jsem na konci zjistila, že není co odpouštět. A dál jsem si potom zažila i několika letou péči o babi a o dědu, kdy děda byl potom už jenom rok ležící, takže to byla domácí paliativní hospicová péče a on i odešel doma. A to chystání jeho těla do rakve a to setkání s tou smrtelností pro mě byl obrovský silný zážitek. Ale nejvíc seberozvojové roky pro mě byly ty, kdy jsem čekala na miminko. Já jsem nemohla přes 3 roky otěhotnět a vedlo mě to k tomu, abych se vrátila zpátky ke svému ženství, k přijetí menstruace, cykličnosti, k rodové linii. Prošla jsem si cystami na vaječníku, myomem v děloze, endometriózou a to miminko mě vlastně už vedlo a bylo takovým mým velkým učitelem, aniž by tady bylo. Až nakonec jsem zjistila, že partner, se kterým jsem se o něj snažila, to miminko doopravdy nechce. Takže po 13 letech jsem ten vztah nakonec ukončila, bylo to teda velmi bolavé, bolestivé, těžké, ale zároveň láskyplné. A velmi brzo přišel do mého života nový muž, dovolila jsem si ho, i když podle lékařů má nevylečitelnou nemoc. A v podstatě z prvního milování máme toho dvouletého prcka. Takže já prostě mám pocit, že sdílení těchto příběhů je hrozně léčivé a že i my ženy jsme tohleto dělali od nepaměti, ať už třeba někde u ohně, nebo potom, když jsme drali peří. A musím říct, že to je asi to nejvíc, co mi alchymie dala. Já jsem byla v kurzu Alchymie ženy, potom jsem si prošla i alchymie poslání a byla jsem i v průvodkyních Alchymie ženy, takže jsem byla jednu dobu ve velmi těsném kontaktu a v interakci s Luckou a neuvěřitelně mě to obohatilo. Takže tak. Wow, souhlasím. Souhlasím, že to sdílení je silný a obohacuje to na všechny strany. Protože my máme občas pocit, že si něco procházíme sami a nevidíme z toho nějak cestu, a protože třeba ty naše způsoby přemýšlení jsou nějak omezený a to, tím to nemyslím nějak zle vůči nikomu, ale právě ta vzájemná inspirace a i to, že tím někdo prošel před námi a nějak se to vyřešilo ke spokojenosti, úplně mě mrazilo, když si to sdílela. Tak je to vlastně obohacující, tuším, i pro tebe. Nebo aspoň já to tak mám z vlastní zkušenosti, že ve chvíli, kdy jsem se obrátila z hůru nohama, začala jsem
nebo vlastně inside out, jak se říká, začala jsem sdílet ty svoje temné období dalším, aby věděli, že je z toho cesta ven, tak mě to obrovsky taky posilnilo a obohatilo. Děkuju za sdílení. Prosím tě, když máš teďkon za sebou už ten online kurz Alchymie ženy nějakou dobu, ty jsi říkala, že jak je to dlouho, co jsi tím prošla, je to rok, dva? Bylo to v lednu 2019, začínal ten můj běh, takže celý rok 2019, plus je tam bonusový měsíc královny, takže teď jsem vlastně skončila v lednu, tenhle rok. Jo. Jo, jsme tam byli tak nějak podobně spolu. Tak co by si vlastně za tu dobu řekla? Jako teď si myslím, že můžeš tak nějak za rok docela vidět efekty, speciální efekty. Co myslíš, že takový jsou hlavní body, v čem tě to jako obohatilo, co ti to přineslo? Tak, nejdřív musím říct, že jsi mě obrovsky obohatila i ty, protože já jsem tě přesně začala sledovat, když jsi začala sdílet a mě to moje mimčo po nádherném porodu a 6 nedělích v podstatě přestalo spát. Takže já jsem si našla něco, co bych mohla dělat, abych se nezbláznila a byla si se mnou často třeba v kuchyni po nocích, když jsi jezdila karavanem po republice a dělala úžasné rozhovory se ženami nebo cokoliv jiného, co si třeba namluvila, napsala, natočila. Takže to mě obrovsky obohacovalo, děkuji ti za to moc. A já jsem si právě potom našla i tu alchymii, protože já jsem věděla, že to je tak jako ve vzduchu, už proběhlo několik běhů, ale pořád mě to jako úplně nevolalo. No a potom už mě to prostě fakt jako zavolalo, protože já strašně ráda chodím do praxe. Protože mám pocit, že my můžeme fakt přečíst spoustu knih, slyšet spoustu videí, můžete mě slyšet i teď povídat, ale pokud nejdete do té praxe, tak se prostě nic nezmění. Jo? Je to úžasný poslouchat inspirace, je to takový to A, co uděláme a potom je třeba udělat i ten krok B a já tu praxi prostě strašně moc miluju a mám prostě fakt vyzkoušený, že když do toho člověk jde, tak se ty věci potom dějí a ten prožitek je potom prostě to nejvíc. Takže já jsem věděla, že alchymie je prostě nabitá spoustama technik a vizualizací videí a byla jsem na to moc zvědavá. Musím teda říct, že spoustu toho už jsem znala, jak jsem prostě poslouchala už předtím různé webináře a tak, ale samozřejmě je to zase potom jiné, když to podá třeba nějaký člověk, třeba Luci. Ale mě obrovsky, obrovsky dalo to sdílení se ženami. Já mám pocit, že protože ke kurzu vlastně je členská sekce, jsou tam videa právě nahrané, různé MP3, pracovní listy, ale potom je ke kurzu i uzavřená facebooková skupina a možnost účastnit se online kruhu. A musím říct, že ta facebooková skupina mi někdy přijde, že vydá úplně za jakoby další kurz, nebo ono to nejde takhle jako úplně říct, jestli mi rozumíš, co tím jako chci vyjádřit. Protože mě třeba taky trošku chybělo sdílení se ženami, ať už proto, že synek vyžadoval fakt hodně pozornosti a neměla jsem prostě moc prostor se stýkat ve fyzickém světě. A nebo protože je kolem mě těch podobně naladěných žen nebylo tolik. A tam se vytvoří taková úžasná komunita. A právě já jsem tam úplně rozkvetla přes to sdílení, protože já jsem byla poměrně uzavřený člověk a ještě jsem moc nedůvěřovala internetu, ještě ke všemu v tomto směru. A musím říct, že tam je vytvořený tak úžasný bezpečný prostor, že mě to dalo hrozně moc. A můžu právě sdílet, že se třeba i bojím do něčeho, jít do nějaké techniky, a dostane se mi podpora žen a já prostě potom jdu a dělám to. Takže musím říct, že to největší asi obohacení pro mě bylo to sdílení se ženami. No. To bylo prostě... A je úžasný, protože tam se navážou prostě přátelství. Já bych nikdy neřekla, že je možný tohleto přes online zažívat, ale je. Takže je to prostě celková směsice a mě nejvíc ten kontext s těma ženama, což si myslím, že právě v téhle době je obrovsky aktuální, kdy třeba se můžeme stýkat jenom omezeně nebo vůbec. A ten online nabývá zase úplně jiného rozměru v tomto směru. Souhlasím. Hele, ty jsi vypíchla vlastně dva důležitý body, proč jsem dostala tady ten impuls k tomu začít natáčet tady ty videa. A těším se na další. Na další takovýhle rozhovory. Jednak protože ty naše setkání jsou teď omezený a i ta moje potřeba sdílení s ženama najednou dosáhla nějakého rozměru. A zároveň to sdílení té praxe, těch zkušeností s tím, když tu teorii, kterou jsem někdo načerpala, převedu do praxe. Takže super, moc ti děkuju. Když jsme u té praxe, tak co bylo
co byl jako moment, který ti z alchymie přišel třeba nejdůležitější, jako praxe, kterou si, do které jsi se vrhla a která třeba z tvýho pohledu dneska udělala jako největší nebo no, největší efekt, nebo co se ti nejvíc líbilo, pověz. To je hrozně těžká otázka, opravdu, protože já mám pocit, že to na sebe prostě všechno navazuje, že se to skládá jako puclíky. No, nicméně, když bych něco měla vypíchnout, tak tam je věnován opravdu velký prostor sebelásce, což si myslím, že to je takový základ a jde se tam i do témat jako sebepotěšení a i taková ta, nemusí to být jenom sebepotěšení, ale opravdu taková ta hladivá laskavost sama k sobě. Takže jsem se začala opravdu velmi citlivovat a velmi dál, nebo mnohem více mě zase rozkvetla sexualita. To je super a já sexuální energii úplně miluju a myslím si, že to souvisí i s naší kreativitou a se všema dalšíma oblastma našeho života, takže potom člověk opravdu může sdílet nějaká intimní sdílení, co by si nikdy nepředstavil, že třeba někomu svěří a to je obrovsky obohacující. No a potom já jsem měla ten komplikovaný vztah s tátou a je hodně zajímavý, že tam bylo praxe třeba psaní dopisů. Já už jsem to zkoušela několikrát, psala jsem různé dopisy, třeba i sama sobě nebo tomu miminku, co nepřicházelo a byl tam dopis tátovi. A já jsem si říkala, že do toho nejdřív nepůjdu, protože já už jsem mu psala spoustu dopisů, které nikdy neodešly a opravdu byly plné jako nenávisti a takových těch emocí, co označujeme za negativní, ale oni k nám prostě patří. A já jsem si potom říkala, ne, půjdu do té praxe, zkusím to a musím říct, že to pro mě bylo hodně zásadní, protože já jsem psala jenom pastelkama dokola, v podstatě jako taková mandálka, jenom děkuji a každé to děkuji bylo konkrétní za něco, co prostě táta mi dal, třeba děkuji, že jsi mě naučil jezdit na kole, nebo děkuji, že jsi chodil vydělávat penízky, aby jsme si mohli spoustu věcí koupit, jídlo a tak dále. A byl to pro mě i jeden zlom v tom vztahu. S tátou zrovna včera jsme si volali, já jsem mu to i zvedla, protože my jsme si, jako opravdu, jak jsme nebyli v tom kontaktu, tak včera jsme si volali asi po druhé teprve. A tenhle ten můj takový kreativní dopis, nebo jak to nazvat, tak pro mě byl celku hodně zásadní. No. A bylo to zrovna něco, do čeho jsem si i řekla, že do toho nepůjdu, protože už jsem to třeba dělala a nebude to pro mě mít význam. Ale potom nazrála ta doba a já jsem si prostě řekla, jo, volá mě to, jdu do toho, když tak můžu cokoliv sdílet se ženama, podrží mě. A dopadlo to takhle úplně úžasně. No. Wow, to je hezký, jak jsi řekla, dopadne to nějak a ženy mě podrží. To je prostě obrovská síla, že na to jako nejseš sama. No, přesně tak. A teďkon máme docela takový nový období, nechci říkat těžký, lehký, protože on každý to může vnímat jinak. Prostě je to nový, dějou se nový věci. Co máš ty teďkon za praxi, která ti jako pomáhá každodenně, nebo čemu se jako vždycky chceš věnovat? No, já jsem si udělala takový koncept cyklická sebeláska, protože mě nevyhovovalo mít sebe na prvním místě. Mně to přišlo moc jako takový žebřík nebo olympiáda, jako zlatá medaile, bronzová medaile. Takže já tam mám takový kolečko, jestli znáte cykličnost, tak procházím různými fázemi a existuje i takový magnet na lednici, kde se dají ty fáze jakoby posouvat pořád dokola. A já tam mám tu sebelásku tak, že tam mám prostě věci, které jsou pro mě důležité a to každá máme jinak, i třeba v různých etapách života. Může to být, jsem to já jsem tam teda dvakrát, já jsem tam jako taková ta aktivnější, jako třeba si zacvičit a to i takové to pasivnější, třeba si fakt jít lehnout a nebo jenom prostě tvořit, protože my ženy jsme prostě kreativní a tvořivé, ať už jakkoliv to pojmeme. A potom tam mám manžela, potom tam mám i domácnost, protože taky je pro mě důležité, aby třeba jsme tady měli hezký prostor kolem nás. A já tím kolečkem prostě otáčím v rámci třeba týdne nebo i měsíce a hlídám si, aby prostě se neudělalo to, co často se mi i s mě stává, myslím si, že spoustu žen, že je teda partner, děti, domácnost, něco a jsou oni. A oni to rychle zase přetočí. Partner, děti, domácnost. Tak jsem si i říkala, kolik třeba věnuju času mytí záchoda, nebo tak, když to jako řeknu principiálně tomu záchodovému prkénku. Tak abych se prostě měla pro sebe aspoň tolik času, jako věnuju tomu záchodovému prkénku, aspoň tak jsem důležitá. Takže tohle to je něco, na co jsem si přišla v rámci alchymie, protože tam je
každý měsíc jedno téma a právě tam i cykličnost, i ta sebeláska, tak jsem si to takhle zkombinovala a musím říct, že je mi v tom strašně moc dobře. A potom znova opakuji to sdílení se ženami, protože já jsem měla i teď sama náročnější dny. A zase, jak jsi říkala, i to, že já sdílím, je pro mě léčivé, i to, že ženy prostě reagují a zase píší svoje uvědomění, je pro mě zase zpětně léčivé, takže to je takový léčivý win-win-win-win. Super, wow. No hele, tak jo, super, děkuju moc krát. Ta cykličnost je velký téma, obohacovat se tou inspirací a sledovat to, jak to mám já u sebe, jak to pracuje, takový krásný mindfulness poznávání každý měsíc do větší hloubky, což ta hloubka je to ženský téma, který si myslím, že můžeme objevovat a neustále. Já ti moc krát děkuju, že jsme si mohli dneska takhle pokecat. A chtěla bych si říct ještě něco na závěr. Chtěla bych tě moc poděkovat ještě jednou, že jsi mě pozvala, protože teď jsem zjistila, že se mi splnil můj sen, který jsem měla asi úplně tajný a teď jsem si ho sama pro sebe odtajnila, protože jsi pro mě v podstatě něco jako celebrita, jestli chápeš, co ti myslím, opravdu nejlepším slova smyslu, takže se mi tady plní díky alchymii a díky tobě se mi tady plní sen, takže tobě moc děkuju a moc zdravím všechny ženy a mějte se, jak chcete a žijte podle sebe. I v téhle náročné době, někdo to může vnímat náročně, někdo méně náročně, tak se hlavně všichni opatrujte a moc zdravím. Wow, úplně jsi mě dojela a přesně tak, já si myslím, že o to víc teď je potřeba, aby jsme žili podle sebe pravdě a jsem ráda, že jsem vyslyšela svoje volání zorganizovat konečně tady ty online randička a že ty jsi byla moje tenkrát poprvé pro alchymii ženy takhle. Tak krásný, mám radost a těším se na nějaké další sdílení třeba na téma těch náročných momentů a určitě by mě zajímala tvoje zkušenost alchymii tvého poslání. Takže to si můžeme dát jako takovej termín dalších randíček nějakých, na to se budu moc těšit, na tvoje další sdílení. Veru, ještě jednou díky moc. A já se teď se všemi rozloučím a díky za to, že jste si nás poslouchali. A užívejte praxe. Čau.